Kámo, našli jsme zásadní stopu. Můžeme tu záhadu rozřešit. Zase si ožíral trávník, vrachu. Asi máš pravdu, kamaráde. Najdeme staříka Vyklse sami a zjistíme, co ví. Nejdříve musíme ostatním vyklouznout. Kámo, poznávám spoustu těchhle lidí. Tamhle ten chlap je C.L. Magnus, který pobíhá jako rudovou subdu. Jestli si nás všimnou, pozvou nás na grilování. A grilovat budou nás. Grilování. Jak můžeme použít své jedinečné a obávané schopnosti, abychom se tam dostali nepozorovaně? Přestrojení. Super, Scooby. Detektivové se přestrojují, že jo? Ale kde najdeme kostýmy? Scooby a Shaggy se musí přestrojit, aby se dostali ke klamnému duchovi nepoznání. Ale pamatuj, že záleží na stylovosti, takže ať se k sobě jejich kostýmy hodí. Každý převlek má 4 jedinečné části. Přetáhni všechny části na naše detektivy, abys vytvořil naprosto skvělý a samozřejmě tajný převlek. Disco paruka. Disco kalhoty. Disco paruka. Tmavá paruka. Tmavé brýle. Tmavá bunda. Tmavé kalhoty. Záhada pokračuje. Hej, hej, hej! Všichni se rozestupte jako rudé moře. To jsem já, Shizzy McStrashoun a můj bratr SD McGesoun. Jsme tady a připravený pařit. Jo, jo, pařit. Fajn, Scooby. Tak se rozdělíme a hledáme staříka Vyklse. Scooby a Shaggy musí prohledat každý kout u klamného ducha a hledat Scoobyho pochoutky. Držte se dál od duchů, aby neodhalili vaše přestrojení. Až budete mít dost Scoobyho pochoutek, najděte taneční parket, kde to můžete rozbalit. Potřebuji víc Scoobyho pochoutek. Zdá se, že musíme porazit zloduchy v jejich vlastní hře. Tanci! Každý barevný tvar odpovídá tanečnímu pohybu. Klikni na tlačítko, když se v okně objeví správný tvar. Jo, a na tanečním parketu nám může vyhlédnout. Klikej na Scoobyho pochoutky a dostaneme body navíc.
Zvedám, co odhazuješ. Jsme slavní sběrači z Westside. Thank you.